Novým místostarostou města Valašské Meziříčí, který nahradí zesnulou Dagmar Lacinovou, se stal pan Miroslav Krchňák. Já pracuji v zastupitelstvu teď 4. volební období. A vzhledem k tomu, že odešla magistra Lacinová, tak delší dobu trvalo, než organizace rozhodla o mém nástupu po ní. Před volbou místostarosty se valašsko-meziříčtí zastupitelé rozhodli, že volba bude veřejná. Zastupitel Petr Urbánek za klub ČSSD a zastupitel Zdeněk Petroš navrhli jediného kandidáta, který naváže na práci bývalé místostarostky. Tady situace ve městě je velice dobrá. Máme tady dobré úředníky, vedoucí odborů jsou lidé na svém místě, skutečně dobří. V hlasování se pro zvolení pana Krchňáka vyjádřilo 14 zastupitelů, 10 se zdrželo hlasování.